Je veux chopper Extreme Canyoning Boom. Yes. Step sur IKR, on est juste le tour de step. T'as pas moyen, tu vois? Oh, nice. Nice. Let's get the parachutes in. Ты видишь, как видишь? Взаимовый. Взаимовый. And Ivan, hi. Let's go. Greetings from the USA. Everyone cover your ears. Uh-oh. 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 Sorry. We're just going. Tak zora, naklepávací pasáž. To je tak zóna pro lidi, tady si mlátíš o kameny. Řízková pasáž. Řízková pasáž. Řízková. No, takhle pláváš řízky. Swim part. Distribuji.
jaký to je zatím? Co? Jaký to zatím je? Výborný. Výborný. Part of our trip. Tak tady to bude. Co? Tady to bude dolů. No? Musím si to rozmyslet i zpátky. Vítek si přál nějaký eskalátory. Když jsem mu ukázal tamhle eskalátory nahoře. Take it out, okay? Jak to máš stíknout, jo? Ti ukazoval jenom dole. Napni si ty nohy. Sedni si do toho. Sedni si do toho tak, naplní nohy. Napni ty nohy, nekrče. Napni a jdeš dolů. Krásný, super. If they were flat, that would be a problem, but that would be fine. Oh. Dobrý extrémek. Tak tohle je lepší než paraglide. Tak co, jaký to bylo? Obrá nebylo. Jaký to bylo? Nejvíc jsem měl toho, jako odeblutí karabiny. Který jsem vypinal stejným postrou. Jak tam začal ten volný prostor, tak to bylo hustý. A to bylo v pohodě, ale to bylo ta karabina. Kde to v týhodě nešlo. Thank you.
guys, if you want to jump, go up there. Tady jsme skákali. A teď pokračujeme plaváníčku. Tak plav. Tam nahoře jsme někde šplhali. Tam bylo zavěšený vano. A plaveme dál. Jak to vypadá? Tamhle to funguje, bylo dobré, jo? Tamhle to funguje, tamhle to funguje, mě pěkně pošplouchlos. Že tamhle to funguje, mě pěkně prošplouchnul nos? Mě taky. Thank you.
Tak tamhle, jak je Ivan, tak tam se asi vyleze a bude se skákat. Hezky.